V říjnu slavili obyvatelé domu s pečovatelskou službou na Cukrovaru již 20 let od zahájení provozu v tomto zařízení. Myšlenka na vybudování domu pro seniory vzešla od paní Jindřišky Holekové, čestné občanky našeho města, která pro věc dokázala nadchnout tehdejšího starostu Pavla Rinta, tajemníka a městské zastupitele. Původnímu domu pro soběstačné seniory přibyl ještě další dům s pečovatelskou službou. K jakému účelu slouží oba domy v současné době? No, teďko mají možnost se sem nastěhovat seniori pouze ti, kteří potřebují a využívají pečovatelskou službu. Pečovatelská služba pomáhá seniorům po celém městě, ale především se stará o obyvatele dvou domů s pečovatelskou službou, ve kterých se nachází celkem 117 bytů, z toho 7 bezbariérových. No, každý senior má jiný přání, je to individuální, takže máme klienty, kteří si sami neuklidí, kteří si sami nemůžou nakoupit, vozíme klienty k lékaři, vozíme jim obědy, někomu pomáháme při osobní hygieně a někdo naše služby využívá třeba jenom v zimě, když začne být mokro, začne být voklusko, no tak využívají naše služby. Pečovatelská služba spočívá nejen v pomoci obyvatelům domů, ale snaží se také, aby se tu seniori dobře cítili, udržovali se v dobré kondici a trávili svůj volný čas užitečnou činností. Jsou tady aktivizační činnosti, trénujeme tady paměť, cvičíme se seniorama, dělají i různé výrobky, takže manuálně hezky používají, aby ruce procvičovali, takže docela hezký výrobky jsou z toho. No a máme tady počítačovou učebnu, ta teďko skončila, ty počítače skončily, ale zase až příští měsíc budeme zase zvát naše seniory, aby chodili na počítače. Měli jsme i kurzy angličtiny, tak s těma počítáme až po novém roce. Aktivizačních činností se mohou účastnit nejen obyvatelé obou domů s pečovatelskou službou, ale i další zájemci z řad seniorů z města, kteří v domech nebydlí, ale mohou sem docházet. V domě se zelenou střechou se nachází vrátnice, která je nepřetržitě v provozu a v případě potřeby její obsluha přivolá klientovi pomoc. Prostorná polokruhová jídelna je oblíbeným místem setkávání seniorů nejen z řad obyvatel domů s pečovatelskou službou, ale slouží i dalším klubům seniorů z Kralup. Z jídelny se dá vyjít na zahradu, která je dějištěm různých letních akcí. Na zahradě mohou klienti využít altánek k posezení, hřiště na petang či venkovní posilovnu s celou řadou cvičebních prvků. Oba domy se nachází v klidné části města nedaleko řeky Vltavy, na kterou je z některých bytů krásný pohled.